Dobrý den, vítám vás opět po týdnu na Svobodném trhu, na našem pořadu platformy Aby bylo jasno. Děkuji vám, že se díváte a doufám, že jsme vidět, že jsme slyšet a že jsme v kontaktu. Vidím už tady od vás několik vzkazů, za které děkuji a ke kterým se postupně dostaneme. Nicméně dnes toho nemáme úplně málo, protože během týdne se toho poměrně dostělo jak v oblasti české ekonomiky, tak v oblasti unijní ekonomiky a světové ekonomiky, takže se těším, že se na to postupně podíváme. A začneme jako vždy prvním krátkým přehledem zpráv z české ekonomiky, jejich prvním dílem. První čtvrtletí letošního roku vzrostla průměrná hrubá měsíční nominální mzda meziročně o 8,6%. Reálně tak klesla o 6,7%. Medián mest činil 34 741 kč. Maloobchodní tržby už 12 měsíců v řadě klesají. Meziroční pokles činí 7,7%. Pokles tržeb se týká veškerého sortimentu. A zasáhl také internetové a zásilkové obchody. Stavební produkce v dubnu meziročně klesla o 6,4%. Stavební úřady vydaly meziročně o 11% stavebních povolení méně. Meziročně poklesla výstavba nových bytů o 25%. Hned ta první zpráva je docela důležitá, protože na první pohled všechno vypadá náramně optimisticky. Nominální hrubá mzda vzrostla meziročně o necelých 9%. Jenomže pro nás je mnohem důležitější ta druhá část věty, ten dovětek, že reálně klesla o necelých 7%, protože tady se poprvé konečně naprosto jasně a ostře ukazuje a projevuje, jaké jsou důsledky inflace. Ano, ten růst cenové hladiny, který neustále vidíme na růstu cen v obchodech, na permanentním zdražování, se propsal do toho, že i když naše mzdy rostly, i když jsme zdánlivě brali více, tak ve skutečnosti každý zaměstnanec svým příjmem reálně chudl. A chudl nemálo. 7% propad je opravdu nejvíc v historii naší země. O tom, že maloobchodní tržby klesaly, no, to nás asi moc nepřekvapí. Možná nás spíše překvapí, že k tomu poklesu poprvé za celou dobu došlo nejenom skutečně v prodejnách, ve všech sektorech, od kosmetiky, přes oblečení, samozřejmě po potraviny, ale že začalo klesat i to, co nás zatím v době pocovidové ekonomiky docela zachraňovalo. To znamená v internetovém obchodě, v zásilkovnách, v objednávkách nejrůznějšího typu rohlíků, alzy a podobně. A potom třetí bod, stavební produkce. My se ještě za chvíli podíváme na průmyslovou produkci, která klesá. Klesá velmi výrazně a i když loni se postavilo poměrně dost nových bytů, tak se zdá, že v příštích letech se prostě bude stavět méně, proinvestuje se méně, ale zároveň ceny prudce stoupají. Ale já se chci podívat na něco jiného, co s tím souvisí a o čem se téměř vůbec v českých médiích nemluvilo. A to je proslov předsedy vlády České republiky, který měl tento týden na konferenci, kterou pořádalo nakladatelství Ekonomia, nakladatelství, které patří panu Zdeňku Bakalovi, v rámci konference Hospodářských novin. Pan premiér Fiala vystoupil na konferenci Revize Česka, konference, která byla pro účastníky placená, to vstupné bylo asi 6 000 korun, a přednesl tam něco, co by se mohlo rovnat jeho ekonomickému plánu pro českou ekonomiku a Českou republiku. My jsme z něho vybrali několik bodů, které si zaslouží pozornost, zaslouží si být rozebrány. Já jsem udělala z některých z nich výstřižky, protože je zvláštní, že tento projev byl přenášený na webových stránkách televize Nova, komerční televize Nova. Nicméně, než začneme, tak chci upozornit, že pan premiér ve svém projevu de facto nastínil postupný přechod od dnes už nikoli tržní, ale sociálně tržní ekonomiky České republiky do de facto centrálně plánované nebo minimálně z části centrálně plánované ekonomiky. To je velký vývoj a my se tomu musíme věnovat. Poslechněme si prosím první úryvek z projevu pana premiéra na konferenci Hospodářských novin. Naše vláda převzala odpovědnost za stát v době, kdy
bylo potřeba nejenom upravit fasádu nebo postavit novou nástavbu na střeše, ale když jsme se museli věnovat sanaci samotných základů té stavby a ty jsme museli vystužit právě během minulého roku, aby se česká ekonomika nedostala do nějakého kolapsu. To je docela velký posun. Když pan premiér přebíral vládu na přelomu let 21-22, tak hovořil o tom, jak budeme pod jeho vedením jeho vlády tou nejúspěšnější ekonomikou na světě, jak půjdeme dopředu. Dokonce ještě na konferenci 11. května, kde nám představovala jeho vláda ten konsolidační balíček a takzvanou důchodovou reformu, tak nás ujišťovali, že česká ekonomika na tom není špatně, že nám nehrozí řecký scénář, že se nemusíme obávat, že ekonomika je zdravá a tak dále. A teď nám říká, že potřebujeme sanaci samotných základů, říká, jak je celková podstata celého toho hospodářství špatná. Ono už ten název sanace základů je poměrně dost napováženou a měli bychom se mu věnovat, ale zejména nám líčí naši ekonomiku jako ekonomiku na okraji propasti, ekonomiku stojící před kolapsem. A tak si pojďme poslechnout, proč před tím kolapsem podle pana premiéra stojíme a také, co s tím budeme dělat. Velkým problémem České republiky je ostudný stav veřejných financí, respektive státního rozpočtu. Na ozdravení této situace, na zlepšení té situace se nyní soustředíme. Česká republika nesmí mít pověst a nesmí získat zadlužené a předlužené ekonomiky, protože pak by odrazovala jak investory, tak zahraniční pracovníky. My jsme proto nedávno představili balíček 58 opatření, který má zpomalit tempo našeho zadlužování a z letošního deficitu 3,5 % HDP se chceme dostat v průběhu dvou let na už přijatelnou úroveň 2% HDP. Tak a tady se poprvé podíváme do toho, jak vypadal přepis projevu pana prezidenta na stránkách vlády České republiky. No totiž v tom oficiálním textu čteme v mnoha ohledech jiná slova, jiné výroky, jiná vyjádření, než to, co jsme slyšeli, že pan premiér skutečně řekl. A tak například pan premiér nemluvil o podle projevu, který byl zveřejněný na webových stránkách, nemluvil o šikovných zaměstnancích ze zahraničí, ale měl mluvit pouze o šikovných zaměstnancích. Ono tady tahle vsuvka, to slůvko, předznamenává něco, o čem pan premiér bude hovořit za chvíli a co uslyšíme. Ale zastavme se u věty, že 58 opatření zpomalí tempo našeho zadlužování a že z letošního deficitu ve výši 3,5 % HDP bude během dvou let deficit 1,2 % HDP. No, i kdyby se skutečně podařilo snížit schodek státního rozpočtu, rychlost zadlužování, tak jak tady předseda vlády předjímá, tak se stejně asi na ten poměr 1% zadlužování ku našemu hrubému domácímu produktu, tedy vzhledem k tomu, co jsme schopni za jeden rok v rámci České republiky vyrobit, tak by se to stejně nepodařilo. Jak uvedla Hospodářská komora ve svých připomínkách ke konsolidačnímu balíčku, pokud se tento balíček skutečně zavede, pokud ho sněmovna, senát schválí a prezident republiky podepíše, tak v jeho důsledku dojde k propadu naší produkce, naší výroby, našich služeb v každém roce o 1%. Jinými slovy, sice srazíme deficit, schodek státního rozpočtu, a také srazíme ten jmenovatel, srazíme naši produkci a tím pádem konečný výsledek nebude takový velký úspěch z hlediska snižování poměru našeho deficitu, ale číslo o mnoho horší. A o tom pan premiér vůbec nemluví. Nicméně, abychom se dostali k tomu zahraničí, tak si poslechněme další část jeho projevu. Sobě tyto základy nestačí k tomu, aby se česká ekonomika dostala na vyšší úroveň. Abychom toho dosáhli, tak musíme udělat to, co mnozí neradi slyší, a to je, že se musíme více otevřít. Nejenom obrazně, vůči reformám, změnám myšlení, to nepochybně taky,
ale musíme se otevřít i zcela konkrétně. Musíme se otevřít cizím znalostem, inovacím a také kvalifikovaným zahraničním pracovníkům. Česká ekonomika potřebuje pracovní sílu, které u nás už moc nezbývá. Ano, předseda vlády a předseda Občanské demokratické strany otevřeně říká, že budeme potřebovat přijmout mnohem více zahraničních zaměstnanců, jak říká, potřebujeme mnohem více lidí nekvalifikovaných a také mnohem více lidí kvalifikovaných ze zahraničí. Jinými slovy, on už mluví přesně v souladu s tím, co dnes říká Evropská unie, co říká Německo, Francie, otevírá dveře naší ekonomiky pro cizí státní příslušníky, kteří se mají přijít, mají sem pracovat. Trochu mi to připomíná, mnozí si vzpomenou na to, když jsme se učili o Májovcích, Ruchovcích, Lumírovcích, že Ruchovci a Lumírovci otevírali okno českých zemí do Evropy, tak pan premiér otevírá brány naší ekonomiky pro zahraniční zaměstnance. A dostáváme se tím opravdu na docela šikmou plochu, protože víme, že v první generaci možná opravdu na stárnoucí populaci, populaci s demografickým propadem, mohou pracovat zahraniční zaměstnanci. A my víme, že i ti zahraniční zaměstnanci tady za nějakou dobu za prvé zůstanou, za druhé budou mít děti a za třetí budou chtít mít přirozeně, a je to v pořádku, životní úroveň západní nebo střední Evropy, což znamená, že po určité době i oni přestanou být tak ekonomicky produktivní. A ten problém se tím pádem nevyřeší, ten problém se jenom oddálí a pak se bude řešit v mnohem větším objemu, v mnohem větším rozsahu. A naším problémem je nízká produktivita, samozřejmě problém demografický, populační, to, že naše země stárne, to, že máme čím dál tím horší křivku těch, kdo jsou schopni pracovat na ty, kdo nepracují, ať už na děti, nebo na seniory, nebo na lidi jakýmkoliv způsobem mimo pracovní trh umístěné. No a pan premiér to chce v souladu s paní von der Leyen řešit mnohem hlubší migrací. Tady je důležité si uvědomit, že podle světových statistik žijeme v roce 2023, který je rokem největší masové migrace v historii, v novodobé historii světových dějin. Protože se ukazuje, že i díky covidové pandemii, která řadu migrací pozdržela i kvůli ukrajinské válce nebo válce na Ukrajině, rusko-ukrajinském konfliktu, se zkrátka dali do pohybu masy, které postupně se snaží uplatit na západních trzích a západní trhy je velmi rády absorbují, protože zkrátka nemají dostatek svých lidí ochotných pracovat, ne lidí pracujících, ne lidí, kteří by mohli pracovat, ale lidí ochotných pracovat. Pokud se chceme vydat skutečně touto cestou, bude to pro naši ekonomiku do budoucna velký problém, ale je důležité zdůraznit právě tuhle větu pana premiéra, že chce otevřít naši ekonomiku nekvalifikovaným i kvalifikovaným pracovníkům ze zahraničí. Ale pojďme dál, pojďme na bod, kde pan premiér ukazuje, jak bude vypadat nová česká ekonomika, nové české hospodářství pod vedením jeho vlády. Chápeme, jaký je úkol našeho státu, proto měníme způsob poskytování investičních pobídek tak, aby partnery motivovali k investicím s vysokou přidanou hodnotou. V další fázi našeho funkčního období se moje vláda bude soustředit na strategické investice, které mohou zvýšit, znásobit potenciál naší ekonomiky. Na rozdíl dosavadní praxe chceme mnohem lépe koordinovat plány jednotlivých rezortů, protože rezortismus je obrovská nemoc našeho státu a musíme ho překonávat. Proto jsme se rozhodli, že vytvoříme vládní výbor pro strategické investice. Takže tři body. Za prvé, v tom psaném projevu, který byl zveřejněn oficiálně, je první věta úplně jiná. První věta zní, chápeme, že bez pomoci státu to nejde.
Ano, předseda takzvaně pravicové strany, strany, která kdysi v této zemi znovu obnovovala trh, která znovu obnovovala kapitalismus, tak říká, že to nejde bez pomoci státu. Přechází na ekonomiku, která má být závislá na rozhodování státu a jde ještě dál. Říká, že je nutno koordinovat plány jednotlivých rezortů. Jinými slovy, že je nutné, aby tady existoval nějaký orgán, on ji nazývá Výbor pro strategické investice, Centrální plánovací komise, po staru řečeno, který bude koordinovat jednotlivé plánování. Zároveň chce, aby vláda více a více investovala, aby podporovala investice do jednotlivých projektů, což jinými slovy znamená, že říká, nevěřím tomu, že firmy vědí, co je potřebné pro ekonomiku, nevěřím tomu, že firmy vědí, co je ziskové, co je užitečné, co je pro hospodářství dobré. A proto chci, aby firmy a občané odevzdali své peníze prostřednictvím daní mě, jako předsedovi vládního výboru pro strategické investice, jako předsedovi té novodobé centrální plánovací komise. A já pak rozhodnu, co se s těmi penězi bude dělat, kam půjdou, co za ně postavíme, co za ně uděláme. Tohle je návrat v pravém slova smyslu do roku 1946. Úplně stejně mluvili i tehdejší politici, kteří ještě třeba nebyli politiky KSČ, nebyli třeba ani v koalici s KSČ, ale už tehdy se domnívali, že stát bude tím, kdo bude rozhodovat, kdy se má co stavět, do čeho se má investovat, které oblasti průmyslu nebo služeb jsou perspektivní a které ne. Svým způsobem by člověk očekával takovéhle věty od politika z KSČM, sociální demokracie. Možná bychom byli schopni to očekávat od Pirátů. Viděla jsem, že už dochází otázky právě na to hlasování pirátské o odvolávání některých členů. Ale rozhodně bychom to nečekali od politika k strany, která se ještě nedávno ve svých stanovách hlásila k trhu, k liberální ekonomice, k ekonomické svobodě, právě k tomu svobodnému trhu, na kterém zde dnes právě jsme. A třetí maličkost, která by někomu unikla z tohohle úryvku je, že pan premiér tam mluví o tom, v další fázi svého funkčního období se moje vláda soustředí na něco. Ale v originále, v tom, co měl přečíst, v tom, co jeho poradci předpokládali, že přečte, proto to dali pravděpodobně na vládní web, nemluvil o své vládě, ale o naší vládě. Tady je vidět, že ve chvíli, kdy se pan premiér takzvaně odváže, kdy se přestane úplně přesně a precizně držet psaného slova, tak najednou vyjeví, jak k věci přistupuje. To není vláda České republiky pro něj, tak jak je to dáno v našem zákoně. To je jeho vláda, to je moje vláda. A tím pádem, proč by nemohl si začít centrálně plánovat, vždyť on tu moc má. A poslední bod, a tím už ukončíme pana premiéra, je možná opravdu vrcholem všeho. Příležitosti, která se objevuje jenom jednou za čas a kterou musíme naplno využít, je obrovské naleziště lithia v severních Čechách. To nám dává šanci získat a pomoci Evropě získat strategickou nezávislost, klíčové surovině. Tak ano, máme velké zásoby lithia. Víme, že už minulý rok, když pan kancléř, spolkový kancléř Německé republiky Olaf Scholz navštívil Prahu a měl svůj velkolepý projev na půdě Karlovy univerzity, projev, na který se neustále všude odkazuje, ke kterému se v Německu hlásí, takže upozorňoval na to, jak bude nutné pěkně evropsky, centrálně, společně pečovat o ty zdroje, které jsou pod zemí. Víme, že když se pan premiér před pár dny vydal do Bavorska a do Saska, tak jedna z věcí, kterou tam udělal, bylo podepsání memoranda o lithiu. Ano, to lithium, naše lithium je opravdu velmi vzácný zdroj. My máme to štěstí, že na rozdíl od mnoha jiných hospodářství, jiných zemí, máme údajně velmi významné zásoby lithia, které dnes leckoho zajímají. A podstatné je, že pan premiér měl v tom projevu původně napsáno, dává nám to šanci posílit svou strategickou nezávislost v klíčové surovině. Ale slyšeli jste, co řekl? Ne, dává nám to šanci. Říkal, máme šanci získat a pomoci Evropě získat strategickou nezávislost. Jinými slovy, pan premiér v tomhle celém projevu, který úplně celý je v tom duchu, jak jsme si teď na mátku ukázali, se přihlásil k centrálnímu plánování, v jehož čele chce být, nebo si stoupil do čela té vládní
plánovací komise a podřizuje opakovaně zájmy České republiky tomu, co je z jeho pohledu, v jeho očích dobré pro Evropu, přičemž Evropou samozřejmě nemyslí Evropu jako celek, ale pouze Evropskou unii. Myslím si, že ten projev je nesmírně užitečný, možná sám o sobě působí nudně, nezajímavě, asi ne každý má chuť se si ho celý poslechnout, ale měli bychom ho mít v hlavě, měli bychom si uvědomovat, kam vláda, která si říká pravicová, chce směřovat naše hospodářství a naši ekonomiku. Ale dost už bylo Petra Fialy, pojďme se podívat na druhý blok zpravodajství z české ekonomiky, z českého hospodářství. Vláda na svém středečním jednání neprojednala avizované změny státního rozpočtu. Podle premiéra zatím nemá dostatek informací. Předsedkyně TOP 09 Markéta Pekarová Adamová uvedla, že letošní státní rozpočet vláda měnit nebude. Podle Národní rozpočtové rady je krajně nepravděpodobné, že plánovaný deficit státního rozpočtu nebude překročen. Podle předsedy Národní rozpočtové rady Mojmíra Hampla je nezbytné, aby parlament přijal konsolidační balíček. Může jít na dlouhou dobu o poslední podobný pokus o odbočku z nastoupené pomalé cesty ze severu na jih Evropy, tvrdí Hampl. Ministr financí Zbyněk Stanjura kývl kanceláři prezidenta republiky na navýšení počtu zaměstnanců o 9. Hrad by měl mít v rozpočtu v příštím roce přes 420 milionů korun. Po minulém svobodném trhu, kde jsme se bavili o tom, co se děje s naším státním dluhem a s naším zadlužováním, se schodkem státního rozpočtu, večer nastal velký třesk, protože ministr financí bouchl do stolu a oznámil, že kromě konsolidačního balíčku připraví konsolidační balíček 2, kde se bude řezat, kde se bude škrtat, kde se půjde po státních zaměstnancích a kde zkrátka tu ekonomiku už dá skutečně do pořádku. Všichni přemýšleli, proč tohle všechno neudělal v rámci konsolidačního balíčku číslo 1. V úterý pan ministr financí řekl, že tento svůj nový plán, balíček číslo 2, přinese na jednání vlády. No a ve středu proběhlo jednání vlády a ukázalo se, že neprojednali vůbec nic. A slyšeli jsme, nemáme dostatek informací, nevíme, jak se to vyvine, potřebujeme data, rozhodně nebudeme nic měnit v tomhle roce. No, možná by bylo dobré si jenom připomenout, že vláda jednala ve středu nikoli v Kramářově vile nebo ve Strakově akademii, tak jak by od ní člověk očekával, ale opět měla výjezdní zasedání. Tato vláda má velmi ráda výjezdní zasedání a ve Vimperku. A je tam taková jedna drobnost, která ukazuje do určité míry ten laxní přístup vlády k celému problému našeho hospodaření a k tomu, že z cizího, tedy peněz občanů České republiky, krev neteče. Vláda byla půl dne na výjezdu. Navštívila nemocnice, podniky, všechno, co si můžete představit. Vždycky se rozdělili, každý se rozběhl do nějaké instituce, pak zase se někde setkali. Jinými slovy, pracovali, dejme tomu, 8 hodin, 4 hodiny seděli v nějakých zasedačkách. Na ta dvě jednání, která měly fyzicky někde, kde všech 19 členů vlády fyzicky sedělo, vznikly dvě faktury s názvem úhrada za stravování členů vlády, ne novinářů, ne asistentů, členů vlády, těch 19 členů vlády. Tyto dvě faktury byly dohromady zhruba za 130 tisíc korun, což přepočteno znamená, že ve Vimperku by každý člen vlády projedl zhruba 7 200 korun. No, možná, že z toho skutečně nakonec něco zbylo i na asistenty, mluvčí a podobně, ale i kdybychom to vydělili dvěma, i kdybychom to vydělili třema, je nepředstavitelné, že v rámci pracovního jednání, kde stejně z fotek vyplývá, že byly v řadě těch institucí hoštění, potřebují z našich peněz projíst několik tisíc korun za jeden jediný den. Předpokládám, že i vy, diváci svobodného trhu, chodíte do práce a nevím, jestli v práci dostáváte každý den oběd a svačinu, dejme tomu za 15 stovek. Pochybuju o tom. Naše vláda k tomu takto přistupuje. Ano, je to detail. Jsou to ty pověstné chlebíčky na zasedání Rady České televize. Je to nepatrná, neviditelná částka z celého rozpočtu, z celého státního dluhu, z celého objemu peněz, který máme. Ale pokud někdo tímhle způsobem přistupuje k našim penězům, k penězům, které jsou nás, občanů České republiky, nejsou pana premiéra, nejsou pana ministra financí, nejsou paní Pekarové Adamové, tak pak nemůžeme věřit tomu, že přistupují zodpovědně, řádně i k těm penězům mnohonásobně větším.
Konec konců první ministr financí České republiky Alois Rašín se velmi zlobil, když viděl, že si někdo kupuje v té době luxusní zboží, pomeranč za 2 koruny, což v té době byla vysoká částka, nebo lístky do biografu, opět v dané době luxusní zboží, protože říkal, pokud má ekonomika problémy, máme všichni šetřit, nikdo nemůže tímhle způsobem rozhazovat. Ale vláda nerozhazuje peníze své osobní, rozhazuje peníze naše. A s tím možná souvisí i ta druhá věc, to znamená zvýšení počtu pracovních míst na Pražském hradě. Zatím se dozvídáme, že Hrad nebude mít navýšený objem rozpočtu, naopak, že ještě zhruba o 10 milionů korun přijde, takže má 400 milionů, 420 milionů korun rozpočet na celý příští rok. Připomeňme si, že zprávy Pražského hradu nebo kanceláři Pražského hradu ještě v posledním roce prezidenta Zemana vzala poslanecká sněmovna mnohem větší sumu, ale navýšil se počet zaměstnanců, počet tabulkových míst o 9. Přičemž víme, že řada lidí na Hradě takzvaně vypomáhá, aby měli tu kartičku, takže jsou tam na dohodu o provedení práce, jako třeba přítel po boku pan Kolář. No on i Hrad se teď poměrně s odpuštěním rozšoupil. Teď v sobotu bude na Hradě den dětí s kočkou Mickou, ano, s tou kočkou, kterou se pan prezident chlubil v kampani. A tam už taky částky jenom lítají, tam už jdou desítky tisíc za sebemenší a sebebezvýznamnější věci. A možná, co je ještě horší, Hrad také řadu smluv má uzavřenou bez úhrady. A tam pak vzniká otázka, jak je možné, že tolik lidí a tolik firem a tolik organizací je ochotných pro Petra Pavla a první dámu pracovat bez úhrady nebo zadarmo. Viděli jsme třeba Sokolníka, který přijde na ten den dětí s kočkou Mickou a má pracovat bez náhrady. Viděli jsme tam nějakou zábavu tvořící společnost a takových organizací je celá řada, které nalezneme v registru smluv. A pak nutně se musíme ptát, co za to? Jaký prospěch má někdo, když v sobotu jde odpracovat celý den na Pražský hrad bez úhrady? Možná, že tyhle faktury, které jsou bez částky, by pro nás měly být mnohem zajímavější než ty, na kterých lítají desítky tisíc korun. Ale pojďme do Evropy, jak nás tam neustále posílá pan premiér, a pojďme se podívat, co se v minulém týdnu a v následujících týdnech dělo a bude dít v Evropské unii a v Evropě. Safirem plánuje opustit Německo. Důvodem je hlavně klesající konkurenceschopnost, vysoké ceny za energii a unijní zelená politika. Německá vláda proto připravuje systém dotací na podporu firem. Eurozóna se propadla do recese. Podle Evropského statistického úřadu obyvatelé států platících eurem kvůli vysoké inflaci výrazně šetří. Prudce se také snižuje poptávka po dovozech, klesají také veřejné výdaje. Podle maďarského ministra pro hospodářský rozvoj se Maďarsko dokáže obejít bez peněz z Evropské unie. Lepší než unijní fondy jsou podle něj přímé zahraniční investice. Po tom, co jsme slyšeli, že německá ekonomika je v recesi, tak teď pozorujeme, jak z ní začínají prchat některé firmy. Už jsme mluvili o tom, že pro Českou republiku je to docela velký problém, že na Německu závisíme hospodářsky a tak dále a tak dále. Ale pro nás je tam možná podstatná věta o tom, že firmy prchají i kvůli zelené politice, kvůli jakémusi ekonomickému dogmatismu nebo politickému spíše dogmatismu Evropské komise, který je v Německu u moci na třetí už proto, že mají opravdu červené zelené ve vládě v Berlíně. A tak nás asi nepřekvapí, že právě z Německa vzešel dokument, který napsal profesor Poikert, a který je jakýmsi katalogem požadavků, jak má vypadat nová, lepší ekonomika. O tomhle dokumentu se v českém tisku trošičku psalo, byť velmi okrajově, ale já vám ukážu, proč se domnívám, že je důležitý pro českou ekonomiku, pro nás, pro všechny a proč se jim máme zabývat. V prvé řadě chci upozornit na to, že řada ideologií minulých dekád a staletí do českých zemí přišla právě z Německa. Nebudu zabíhat do 19. století a do důsledků hospodářských nauk a myšlenek 19. století, které pro nás byly, ale měli bychom si uvědomit, že i takový marxismus se zrodil v hlavě německého ekonoma, měli bychom si uvědomit, jaké byly důsledky
filozofie, ideologie a později ničivé politiky takzvaného národního socialismu. A teď tedy přichází vědec, pan Poikert, profesor, s organizací Rebelie vědců, což měla být nějaká obdoba té takzvané poslední generace, té last generation, kteří v Praze teď blokují silnice. A navrhuje opatření, která máme přijmout, aby se německé, potažmo české, ekonomice dařilo tak, jak si oni představují. Já jsem si ho vybrala pár těch úplně nejšílenějších, ale předjímám před to jednu pozitivní. Říká, že aby bylo možné zesouladit ekonomiku se životním prostředím a s ochranou klimatu, tak musíme co možná nejvíce omezit armádu. To nás z úst německého vědce asi všechny těší. Nicméně německý profesor říká, že aby německá ekonomika byla dostatečně zelená, tak je nutné zakázat táboráky a grilování, protože to přispívá k odlesňování a zabraňuje to obnovování lesa. Navrhuje zakázat nejprve business class a první třídu letadlech, potom dát povolenku na jeden let ročně a poté dát povolenku na jeden let jednou za 5 let. Přičemž s těmi povolenkami, těmi letenkami nebude možné obchodovat. Takže zavřeme ekonomiku, přestaneme létat, pravděpodobně budeme komunikovat pouze přes Zoom. Dále přichází s tím, že je nutné zavést maximální mzdu a zakázat dědictví a silně omezit majetek. Říká, že bychom měli zastropovat maximální povolené bohatství, protože bohatství škodí, bohatství je špatné. Také říká, že bychom měli ten majetek, který už přece jenom bude existovat, co možná nejvýše zdanit. Navrhuje, abychom sdíleli pračky, tedy máte-li pračku, už ji nesmíte mít sami pro sebe, ale měl by být určený přesný počet uživatelů na jednu pračku, možná na jeden panelák. Úplně to samé má platit pro sekačky. Také sekačky mají být sdílené. Jiné, jak on říká, nepotřebné přístroje máme rovnou zakázat. Takže říká žádné výtahy, žádné eskalátory, žádné, jak on říká, světelné reklamy nebo kráječe chleba. To všechno je zbytečné a zakážeme to s výjimkou výtahu pro invalidy. Ty smí existovat. No a potom přichází s věcmi typu zkraťme pracovní dobu na 25 hodin týdně. Zaveďme nepodmíněný nebo podmíněný základní příjem. A končí myšlenkami, kdy říká, ano, tohle všechno znamená opustit trh. Tohle znamená přejít k plánované ekonomice. A naším jediným úkolem, říká tento německý vědec, je, jak se vypořádat s tím, že ty plánované ekonomiky v minulosti dopadaly špatně. Nezapomeňme, že i Německo má ze své poloviny čerstvou zkušenost s tím, jak nefunguje plánovaná ekonomika. Celé Německo pak prošlo plánovanou ekonomikou během válečné ekonomiky, Hitlerovy ekonomiky. Takže oni v sobě mají vzpomínku na to, že centrální plánování prostě nefunguje. A samozřejmě říká, tak jako všichni lidé těchto úvah, těchto směrů, dnes už to bude jinak. Dnes už bude centrálně plánovaná ekonomika fungovat. Máme data a hlavně, tvrdí pan profesor, my už jsme si to vyzkoušeli za covidu a viděli jsme, že když za covidu zavřeme letiště, zavřeme země, zakážeme lidem vycházet, omezíme lidi, takže se vlastně nic nestane, že oni to přijmou, že nedělají problémy. A tak zrušme soukromé vlastnictví, zakažme soukromé vlastnictví půdy, zakažme spotřebu masa a uzenin a ono to půjde. Ano, mohli bychom říct bizární myšlenky nějakého německého vědce, takových bylo, proč by nás to mělo zajímat, co je na tom tak důležitého. Jenomže v sobotu bude sjezd České strany sociálně demokratické, strany, která tady donedávna byla jednou z těch největších, nejvýznamnějších politických sil. A z toho, co se nám podařilo zjistit, tak tato strana navrhuje několik tvrzení, rezolucí, které si straníci, socialisté, chtějí schválit a se kterými pak chtějí vstupovat do vlády, se kterými se chtějí podílet na formování politiky téhle země. Konec konců dělali to v uplynulých 30 letech často. A poslechněte si, co říkají přátelé ze sociální demokracie. Sociální demokracie se perspektivně přihlašuje k pojmu podmíněného základního příjmu. Ano, je to takovou hatmatilkou, které asi nikdo nerozumí. Jinými slovy,
Oni se hlásí k první části plánu pana profesora Pojkrta. A co víc, říkají, zkraťme pracovní dobu bez snížení mzdy. Není to to, co jsme před chvíli slyšeli? Ano, sociální demokracie, někdejší oranžová strana, chce být zelená, chce řešit problémy umělé inteligence a víceméně se zdá, že kdyby teď socialisté ČSSD převzali ten Pojkrtův program, tak to tam dokonale zapadne. Ano, sociální demokracie je dnes mimo parlament, mimo parlament ne, v Senátu má tuším jednoho nebo dva zástupce, ale mimo poslaneckou sněmovnu a mimo reálnou výkonnou moc. Jenomže víme, že sociální demokracie chce vdechnout nový život miliardář, investor pan Barta, který už pomohl postavit Petra Pavla, pomohl sestavit koalici Spolu, netají se tím, že chce právě sestavit silnou progresivní moderní levici. Jinými slovy, to, co dnes může působit jako bláznivý blábol a fantasmagorie jednoho německého profesora, vědce, může být opravdu něco, co se tak či onak stane součástí naší politiky v budoucnosti. A nezapomeňme, že marxismus mohl připadat, kapitál mohl připadat našim předkům úplně stejně směšný, úplně stejně hloupý, ale začal se velmi nešikovně v dalších dekádách realizovat. Jinými slovy, neignorujme to, sledujme to a dívejme se i na to, co vzejde z toho sjezdu ČSSD v sobotu, v neděli, tento týden. No a poslední část zpráv, tentokrát ze světa. Čínský export se v květnu propadl meziročně o 7,5%. Propad je horší, než předpokládali prognozy. Podle odhadů se čínský zahraniční obchod v následujících 6 měsících nezlepší. Spojené státy omezují potravinovou pomoc pro Etiopii. Kvůli suchu trpí v Etiopii hladem podle oficiálních statistik 20 milionů obyvatel. Už na začátku roku se k dodávkám humanitární pomoci v hodnotě 3 milionů dolarů zavázala čínská vláda. Podle amerického prezidenta Joe Bidena vzrostl za jeho administrativy počet nových pracovních míst nejvíce v historii. Odborníci jeho tvrzení zpochybnili. Prezident mimo jiné nevzal v úvahu, že dnes má 6% Američanů více než 2 zaměstnání zároveň. Tak tentokrát se nechci podívat ani tak do Číny, které, jak jsme slyšeli, se trošku přestává dařit, což se ohromně líbí Indii, která v tuhle chvíli má pocit, že poté, co překonala Čínu populačně, tak by si měla vzít jako osobní výzvu a věci překonat ji ekonomicky a dívá se po pozici Číny a snaží se ji dohnat a předehnat, což je mimochodem pro nás dobře, protože velmi silná Čína, zcela jiné kultury, zcela jiných myšlenkových hodnot, zcela jiné historie. Když bude mít takového konkurenta, jako je Indie, tak se bude moct soustředit na vlastní produktivitu, na vlastní ekonomiku a možná se tím utlumí a otupí některé hroty, některé spory, které víme, že visí samozřejmě i chybou Evropy, i chybou Západu a Spojených států ve vzduchu. Ale já se chci podívat právě na to chlubení se pana prezidenta Bidena, pana prezidenta, který sdělil, že on, prezident Spojených států, vytvořil nejvíce pracovních míst v historii. Tak samo o sobě je to už samozřejmě hloupost. Pan prezident pravděpodobně nezaměstnává nikoho, je sám placen státem, dává práci možná své sekretářce. Nicméně myslel to samozřejmě tak, že za jeho administrativy rostla pracovní místa. To je floskule, kterou prezident Biden nesmírně rád opakuje. Slyšeli jsme ji od něj za posledního půl roku minimálně 4x při různých velkých projevech. A nejzajímavější na tom je, že už od února víme, že tahle proklamace je nesmyslná. Že pan prezident, nebo spíše jeho tým, si do toho grafu vybrali jenom polopravdu. Jenom to, co se jim hodilo. Částí té polopravdy je třeba skutečnost, že ostatní prezidenti jsou srovnáváni za celé své funkční období a v podstatě všichni s výjimkou prezidenta Clintona zažili nějakou recesi, nějakou krizi, někteří dokonce i několik recesí a několik krizí, při kterých přirozeně pracovní místa klesala. Zatímco pan Biden převzal americkou ekonomiku těsně po krizi v době růstu a americká ekonomika zatím roste celou dobu. Jinými slovy, on srovnává své krátké období, které je úspěšné, s obdobím mnohem dalším, kde jednotlivé hlavy státu zažívaly samozřejmě ekonomicky méně úspěšné období. Ale dobře, to je takový drobný statistický podvod, který bychom ještě snesli. Problém je, že ani samo o sobě to není pravda, že byli minimálně tři prezidenti v
poválečné historii, za kterých ekonomika rostla lépe, nebo počet pracovních míst byl větší. A co je možná podstatné, prezident Biden v těch svých statistikách zapomínal na to, že se postupně za posledních 80 let ve Spojených státech zvyšuje počet lidí, kteří pracují. Roste populace, roste imigrace, roste celkově trh práce. Jinými slovy, jde ze zcela jiného základu. Srovnává nesrovnatelné, porovnává jabka s hruškama. No a možná nejzajímavější věc, kterou mu jeho Američané velmi rádi pod tím tweetem připomínají, je, že v současnosti je řada Američanů, řekněme ze střední třídy, v takové situaci, v takové pozici, že zkrátka musí mít více než jedno zaměstnání. Podle statistik údajně kolem 6% všech amerických pracujících má nejméně dvě nebo více zaměstnání. A tyto počty pracovních míst se samozřejmě započítávají do těchto jeho statistik, ale jsou to de facto statistiky nebo úspěchy, které svědčí o nefungování americké ekonomiky pod panem Bidenem, nikoli o jejím fungování. Říkám to tady takhle proto, abychom se zamysleli nad tím, jak je možné manipulovat daty, jak je možné prodat neutrální nebo špatnou zprávu jako zprávu dobrou, jak musíme vždycky poctivě číst, co je za těmi statistikami. Nedívat se jenom na ten obrázek, který jsme před chvíli viděli, a ptát se, jak vznikl, z čeho se ty sloupečky vypočítaly, jakou mají podstatu. A že i prezident Spojených států může nepokrytě lhát, co je dobrá zpráva, že Twitter pod Elonem Muskem už si dovoluje dělat ověřování faktů, dokonce i u hlavy státu, dokonce i u amerického prezidenta. A tak zatímco včera, když tento tweet jeho kancelář vydala, tak tam byl pouze tweet a pod ním komentáře, tak dnes už je tam upozornění, že řada těch tvrzení jeho je nepřesná a je vysvětleno, proč. Je to už strojové upozornění, které varuje před pravdivostí tweetu prezidenta Spojených států amerických. Ale já bych chtěla v Americe ještě na chviličku myšlenkově zůstat, protože v týdenníku Economist, který tady dost často citujeme, minulý týden vyšel článek, který se jmenoval Polarizace za účelem zisku. A když to zhrnu, tak pojednává o tom, že část Američanů, kteří jsou konzervativní, kteří mají plné zuby ideologie, zelené, LGBTIQ+, a tak dále. Veškerých progresivistických ideologií a neustálých masáží mediálních, které je nutí rozhodovat, co se smí číst a co se nesmí číst, co se smí jíst a co se nesmí jíst. Takže si zkrátka založili vlastní tržiště, vlastní obchodní platformu internetovou, na které prodávají pouze lidé, kteří se hlásí ke konzervativním, tedy neprogresivistickým hodnotám, a zákazníci jsou opět ti, kteří se chtějí hlásit ke konzervativním, nikoli progresivistickým hodnotám. Dívali jsme se tady na tu platformu, jmenuje se Public Square, založili Michael Seifert, my domlouváme nějaký rozhovor s ním právě o takovéto alternativní nebo paralelní, jak oni říkají, nebo stínové ekonomice. A on říká, že tato ekonomika dnes může pokrýt zhruba 100 milionů Američanů, že může tvořit zhruba třetinu HDP, že může tvořit třetí největší ekonomiku z hlediska HDP, byť je to stínová nebo paralelní ekonomika. A zároveň se na ní má dát koupit naprosto všechno. Nabízí paralelní poskytovatele telefonních služeb. Služeb všeho druhu, které si umíte představit, ale i třeba prodejců čokolády, kávy, vyhledávačů na internetu. No a dnes už tam působí zhruba 40 tisíc firem. Mimochodem je tam také uvedeno, že u jedné firmy nějaká služba nefungovala, že s ní lidé byli nespokojení, a takže to komentovali tím, že funguje tak, jako kdyby to řídil Biden. I to něco vypovídá. Proč to říkám? Za prvé, my dnes máme mnohdy, alespoň v našem konzervativním pojetí světa, tendenci se dívat na to, že ze Spojených států k nám někdy jde v posledních letech spíše. Na co si máme dávat pozor, nelíbí se nám to, ne každý to má rád, ale je podstatné, že v této silné, významné ekonomice vzniká čím dál tím větší skupina lidí, kteří ví, že to celkové směřování je špatně, kteří chtějí svobodný trh, kteří chtějí osobní svobodu, chtějí demokracii, chtějí svobodu vyjadřování a jsou ochotní pro to něco dělat.
Taková to takzvaně paralelní ekonomika neměla samozřejmě šanci před 50 nebo před 100 lety. V době internetu už je to snazší. Možná to nikdy fungovat nebude, ale je potřeba vidět, že je celá řada lidí, kteří jsou podnikaví, kteří jsou ochotní nést riziko a kteří si uvědomují, že zkrátka nechávat si řídit každý krok, nechávat se neustále omezovat, dirigovat a regulovat není dobré. Mějme to na paměti, když budeme někdy příliš generalizovat o tom, co dělá Amerika nebo co nedělá Amerika, protože pak bychom možná dopadli úplně stejně jako ti, kteří říkají, jaké je nebo není Rusko, jaká je nebo není Čína, jaká je nebo není Ukrajina. Ve Spojených státech tento projekt, zdá se, může fungovat. Já se těším, že rozhovor s Michaelem Seifertem přineseme a možná je to pro některé i určitou inspirací. No a než se vrhneme na dotazy, tak zmíním poslední věc. Tento týden si ekonomové připomínali 300 let od narození Adama Smitha, který je někdy považován za zakladatele ekonomie nebo otce moderní ekonomie. A já jsem měla možnost na pozvání bývalého prezidenta Klause vystoupit na takovém malém diskuzním panelu v jeho institutu, kde jsem se snažila vybrat ze Smithova díla Pojednání o podstatě a původu bohatství národů, některé pasáže, které podle mě v naší zemi, v naší době a v roce 23 mají význam. A já z toho chci vybrat tady už jenom dvě věci. Kdo chce, ten si to může dohledat, poslechnout ze záznamu, není to zase tak průlomové. Ale dvě věci, kterými podle mě Smith jako dávno mrtvý ekonom, který se narodil před 300 lety, má význam pro nás v roce 23. První je pokračování jeho nejslavnějšího citátu právě z Pojednání o podstatě a původu bohatství národů. Pokračování, které už se u nás prakticky necituje. Nikdo nechce být závislý především na dobrodění svých spoluobčanů, leda žebrák. A dokonce ani žebrák na něm není závislý nikdy úplně. Ano, Smith varoval před 250 lety, kdy tu knihu dopsal, varoval lidi, jako je Petr Fiala a všichni ostatní mu podobní politici, před tím, aby učili lidi žebrat, aby učili lidi být závislí na dávkách, na milosrdenství státu, na milosrdenství daňových poplatníků, protože to není důstojné občana, to není důstojné žádné zdravé ekonomiky a zdravého hospodářství. A já jsem si v tom příspěvku kladla a kladu otázku, kdo je Adam Smith, ne kdo byl Smith před 300 lety, jestli byl ženatý, jestli měl psa, jestli měl děti, to je nezajímavé. A kde je Smith dneska? A odpovídám, že Smith v dnešní době je chcimír a dezolát, protože Smith toužil po svobodě slova, po svobodě hospodářských vztahů, toužil po minimu státních zásahů a kritizoval ekonomiku, která všechno podřizuje válčení, neustálým výbojům a vyzbrojování. A v tomhle možná ten dávno mrtvý ekonom má i pro nás dneska nějaký význam. Tak to je to, co jsme připravili na dnešní svobodný trh. A já jsem viděla, že dneska je opravdu hodně otázek. Moc vám za to děkuju a zkusíme se na ně podívat. A dokonce vidím, že spousta otázek je sponzorovaná, z čehož si opravdu moc vážím. Vždycky tady upozorňuji a vždycky tady opakujeme, že celé naše studio pracuje opravdu jenom na základě našich vlastních zdrojů, našich vlastních peněz, že do toho vkládáme peníze pouze my tvůrcové plus to, co se potom podaří třeba získat tím, že ho provozujeme i na YouTube. Nejsme na nikom závislí a o to více si takovýchto vašich příspěvků vážíme. Takže děkuji panu Sedlákovi, který nejenom, že děkuje za svobodný trh a posílá nám 50 korun a především mu děkuji za to, že mě upozornil, že zvuk a obraz jede. To je úplně stejně cenné a já si to vážím. A teď prosím mějte chvilku trpělivost, protože musím procházet otázky ručně a tím pádem v tom mohu chvilku bloudit a pátrat. Takže F22 Daniel, věrný divák, kterého moc zdravím, posílá 50 korun, za to děkujeme, a ptá se, jestli může být Bitcoin decentralizovaná alternativa bankovního systému a digitální zlato, jestli je lze použít jako ochranu před kyperským scénářem. Tak, přiznám se, že jsem dost skeptická vůči Bitcoinu, protože my nevíme dodnes, kde má Bitcoin v úvozovkách mozek.
kdo Bitcoin a s jakým záměrem založil. Vidíme, že Bitcoin velmi silně závisí na těch zvířecích pudech, na emocích, na sebemenším výkyvu ekonomiky, takže Bitcoinu samotnému bych až takovou naději a důvěru v něj nedávala a nevkládala. Já sama třeba jsem do Bitcoinu nikdy neinvestovala a vždycky jsem doporučovala všem ve svém okolí, ať to spíše nedělají, než dělají v současné době, teď v té době volatility. Na druhou stranu, blockchainový systém podle mě smysl má, je určitou variantou a možná, že právě v ekonomikách, které budou čím dál tím více stínové, paralelní k těm oficiálním v uvozovkách centrálně plánovaným nebo centralizujícím se, tak jak nám to před chvílí předvedl pan premiér Fiala nebo ten německý ekonom, tak budou mít smysl. Jinými slovy, technologie samotná, blockchain, podle mě ano. Měli bychom se mu snažit rozumět a dívat se, co všechno s ním bude možné dělat. Bitcoin jako specifická kryptoměna, která je na blockchainu založená, podle mého názoru spíše alternativou není. Ale mohu se v tom mýlit, nicméně uplynulých 10 let se ukazuje, že opravdu je takovou hysterickou komoditou, která spíše reaguje na emoce, než by měla reálné ekonomické opodstatnění. Tak, otázka, která není politická, jak pan David Novák tady předestírá, spíše z politiky. Zaznamenala jste odvolání Pirátky Michailidu pro sympatie ke komunismu. Pro odvolání bylo jen 52% členů, tedy těsně. Co na to říkáte a obecně i na Piráty, kteří jsou z ultralevicové ideologie podezírání? Děkuji panu Novákovi za otázku. Samozřejmě jsme to sledovali. Jsem pravidelným čtenářem Pirátského fóra, takže ta část, která je veřejná, mě vždycky zajímala. Jakkoliv nutno říct, že odvolávání paní Michailidu nebylo, nebo není, pokud vím, ještě zveřejněno. Trochu to beru jako pokrytectví. Já neznám paní Michailidu, co jsem slyšela od kolegů, kteří třeba byli v Pirátské straně. Ondřej Dostala tady zítra bude sedět na právní džungli a ten ji zná osobně a má s ním mnoho historek. Ale co jsem slyšela, tak asi nemáme naprosto žádné společné hodnotové ukotvení. Na druhou stranu mám pocit, že se s ní stal trošku obětní beránek, že Piráti mají do svých problémů, má problémy pan Bartoš na svých dvou ministerstvech a že zkrátka odstřelili člena, kterého v danou chvíli až tak moc nepotřebovali, aby odpoutali pozornost od toho, co se skutečně zásadního děje. Ano, je bizární, když je kvůli příklonu ke komunistickému myšlení odvolávána jedna členka, zatímco pan Ivan Bartoš jako předseda strany se chlubil tím, že má doma vlajku hnutí Antifa, fotil se s vlajkou hnutí Antifa, které de facto vycházelo z kořenů nejenom komunismu, ale řekněme tvrdého komunismu mělo, jak dnes bylo v některém z mainstreamových médií uvedeno, dokonce stalinistický příklon v raných dobách. Myslím si, že je to měření dvojím metrem. Paní Michailidu patrně se stala obětním beránkem a trošku nechápu Piráty, že se do něčeho takového pouštěli, ale pro pobavení je pikantní, že Piráti v zápětí po té, co se vypořádali s touto členkou, tak začali odvolávat v úvozovkách nebo tlačit na odvolání jiného člena, tentokrát člena vlády a člena ODS, ministra spravedlnosti Blažka. Nehodnotím teďka proč, to nás v rámci svobodného trhu asi nezajímá, ale byla tam pozoruhodná věta jednoho z Pirátů, kdy řekl, odvolávačka cizího člena je mnohem větší zábava, než když řešíme někoho našeho. Tolik tedy k Pirátům, kteří tak trochu politiku pořád berou jako počítačovou hru, jako střílečku. Nevím, jestli je člověk úplně nejšťastnější, že tahle parta má dnes v ruce naše zahraniční vztahy, no ale občané České republiky takto rozhodli projevení svobodné vůle u voleb. Tak to musíme respektovat. Tak, otázka paní Kalinové. Dobrý večer. Když vláda chce šetřit na dotacích, má pravdu pan Havlíček, když upozorňuje, že téměř žádné národní dotace nemáme, že naopak máme čerpat evropské, kde zaostáváme? Děkuju za otázku, je poměrně komplikovaná, protože musíme vidět, že my máme
opravdu dva typy dotací. Národní dotace, které jsou vypisovány v rámci českého státního rozpočtu napřímo, to budou dotace třeba Národnímu divadlu. A potom máme dotace z Evropské unie, to jsou ty, které tak striktně dnes odmítl ministr hospodářství Maďarska, což jsou dotace, na kterých se stejně spolupodílíme z větší nebo menší části z našeho rozpočtu. A Česká republika má dlouhodobý problém v tom, že sice v rámci sedmiletých rozpočtových plánů a dotačních programů se domluvíme, vyjednáme si nějaký rámec, kolik dotací budeme mít k dispozici, ale pak je nejsme schopni čerpat. Nečerpáme podle pravidel, podle hry Evropské unie a nakonec si na ně nesáhneme. Takže pokud předpokládáme, že chceme být členy Evropské unie, že je naším cílem maximalizovat v rámci Evropské unie zisk a tím pádem příjmy z dotací, pak má pan Havlíček pravdu, že zdaleka nepoužíváme tyto peníze tak efektivně, jak bychom mohli a měli a že z toho můžeme dostat mnohem více. Na druhou stranu, pokud věříme, tak jako říkal maďarský ministr, tak jako jsem bytostně přesvědčená já, že dotace ekonomice škodí, tak pak nezbývá říct, než zaplať pánbu za to, že nečerpáme tolik, kolik bychom mohli, protože každá koruna vyčerpaná z evropských dotací se nám mnohonásobně vrátí ve špatném slova smyslu. Více ničí ekonomiku, více ničí hospodářské vztahy. Takže ano, v tomhle pohledu, pan ministr má pravdu, ex-ministr, pardon, v tom našem pohledu spíše ne. Tak druhá část otázky pana Nováka. Dlouhodobě obdivuji paní Šichtařovou a její články i videa ohledně ekonomiky, mi jsou sympatická. Uvažujete, že byste ji někdy pozvala na rozhovor, či dokonce s ní navázali další spolupráci? Děkuji moc za otázku. My si paní Šichtařové také vážíme. Konec konců její nakladatelství nám vydávalo s Janou Bobošíkovou naši knížku Vrátí se Marx a Lenin, otazník, což byla knížka, která zhrnovala dění během covidové éry. A je pravda, že jsme Markétu dokonce opakovaně, myslím, zvali na rozhovor, vždycky nám to nevycházelo časově, je hodně zaneprázněná, má vlastní firmu, sama hodně píše, hodně vystupuje v médiích, jak víte, musí se starat o svou velkou rodinu. Takže já bych byla rozhodně ráda, kdyby nám to vyšlo. Je to dobrý tip i na to, že jí zase pošlu SMSku a poptám se, jestli by na rozhovor s Janou Bobošíkovou nepřišla, ale prozatím nám to nevycházelo. Tak a poslední otázka pana Nováka se týká Jiřího Kájinka. Jestli mi přijde spravedlivé, že by se mohl vrátit do vězení kvůli nedávno zaviněné autonehodě. No, tady já si neumím moc poradit s otázkou spravedlivý, nespravedlivý, protože tady jsou podmínky určené opravdu libovůlí prezidenta republiky, co mi spíš připadne nesystémové, a tím se otázky malinko utíkám, to vím, že podle mě, pokud podmínky udělení milosti určoval prezident Zeman, tak se domnívám, že to období mělo být omezeno, období podmínky, opravdu na jeho mandát, protože teď to přechází na zcela jinou hlavu státu, která může mít jiné priority, jiné hodnoty, jiný pohled na svět, a myslím si, že ten šéf, to, že to jde přes dva prezidenty, není úplně šťastné. Ale víc k tomu opravdu asi neumím říct, protože by to byla moje dojmologie, moje osobní pocity a nebylo by to založené na ničem pevným a my se tady na svobodném trhu a aby bylo jasné, snažíme věci zakládat spíše na faktech, než na soukromých dojmech. Ale děkujeme za to, že nás sledujete z Anglie a moc do Anglie zdravíme. Tak, teďka tady vidíme pár rozlobených věd na předsedu Fialu, na předsedu vlády pana Fialu. A posuneme se dále. Tak. Otázku paní Štěpánkové, co říkáme na to, že vláda plánuje snížit výdaje zdravotního pojištění o 14 miliard, si dovolím možná přesunout na zítřek na kolegu Ondřeje Dostála, který jako odborník na zdravotnické právo bude schopen o tom mnohem, mnohem lépe mluvit. Já se toho dotknu jenom z ekonomického pohledu, když v tom plánu na novou ekonomiku toho německého profesora Poikerta je mimo jiné uvedeno, že má existovat v každé zemi
podle jeho plánu jedna jediná pojišťovna. A opět má být centrálně řízená. Ale doktor Dostal tady pravidelně umí do mnohem větších hloubky říct, co se děje s těmi penězi ve zdravotních pojišťovnách, jak se o nich rozhoduje, jak se rozdělují, a myslím si, že bude lépe, když nebudu fušovat do řemesla mu. A tu otázku schovám a požádáme ho, aby se na ní zítra podíval. Pokud paní Štěpánková souhlasíte, protože vím, že se pravidelně díváte a diskutujete právě i v právní džungli Ondřeje Dostála, takže snad zítra tuhle odpověď naleznete. Děkujeme. Tak, my tady. Opět otázka spíše na odhad, ale důležitá, paní Kalinové, jestli věříme tomu, že státním zaměstnancům se sníží příští rok základní plat o 5%, a já odpovídám, že nevěřím. Myslím si, že si to vláda nedovolí udělat, protože příští rok jsou dvoje volby, volby do Evropského parlamentu, volby do třetiny Senátu a vlastně krajské volby mimo Prahu. Další rok jsou volby do Poslanecké sněmovny, pokud nebudou volby předčasné, nevěřím tomu, že to vláda tak to udělá. Spíše možná bude propouštět, ale na platy si myslím, že nesáhne. Ale to je můj odhad. Tohle je opravdu důležitá otázka pana Lišky. Moc vám děkuju. Pan premiér tvrdí, že v loni snížili daně o 30 miliard a plánované navýšení daní v roce 2024 o 31 miliard, takže daňové zatížení zůstává stejné. A paní Lišková se ptá, jak to vysvětlit. Ano, my jsme si všimli toho, že pan premiér často říká, my jsme loni daně snížili jsme daň z pohonných hmot a tak dále. Takže teďka, když je zvyšujeme, tak je vlastně stejné. Tohle je ale v ekonomii ohromně těžký propočet, protože pan premiér se tváří, jako kdyby každé posunutí každé jedné daně dopadalo na všechny lidi stejně. Ale my víme, že například zvýšení DPH na potraviny dopadá na ekonomiku jako celek úplně jinak, než snížení spotřební daně z benzínu. A pokud vím, tak naše vláda a ministerstvo financí nemá žádné propočty, které by říkaly, jaké budou a reálné dopady. Takže mně to připadnou takové hodně kupecké počty, kdy to bere 10% nahoru, 10% dolů, takže v celkové sumě nula z nuly pojde. Ale já bych jako ekonom chtěla vidět konkrétní čísla, konkrétní propočty, a ty nikde na ministerstvu financí ani na vládě nevidím. A z tohoto hlediska mi to připadne sice na první pohled pravdivý výrok, ale z hlediska toho, jak vím, jak jednotlivé daně fungují, jak víme, že nepřímé daně se chovají úplně jinak než daně přímé, tak tomu spíš mám tendenci nevěřit. Ale byla bych ráda, kdyby vláda nějakou analýzu dala. Vždyť nám slibovali, že to bude vláda odborníků, která bude vládnout na základě dat, na základě údajů, na základě analýz. Tak bychom nějakou chtěli vidět možná. Už se blížíme ke konci a přetahujeme, nicméně ještě tady pár otázek je, takže to rychle proběhneme. A děkuju za všechny pozdravy a Janě Bobošíkové moc ráda vyřídím, protože Svobodný trh samozřejmě připravujeme také společně a vybíráme jednotlivé zprávy, u kterých se domníváme, že by mohly být zajímavé společně. A otázka pana Šamana, který nám posílá 90 korun, moc vám děkujeme. A komentuje, že Fialovcům je stav státu ukradený, všechny ostatní, kterým ukradený není, umlčují, a opozici tento stav vlastně vyhovuje, do voleb jsme v pasti. Tak a já moc děkuju, i když to není otázka, právě na tu větu, za tu větu opozici tento stav vlastně vyhovuje. Víte, a tím možná ten Svobodný trh dneska uzavřeme. My jsme si všimli, že dost často se lidem líbí nadávat na to, že je omezována svoboda slova a že vlastně ani nemůžou nikam psát a že nic není možné a tak dále, a že si tím vlastně jakoby tak trochu mnozí hledají alibi, proč
mohou být leniví, něco dělat, proč si mohou dovolit se na to vykašlat a nesnažit se o nic neusilovat, prostě říct, já za to nemůžu, oni jsou proti mně, oni mě nemají rádi, nemůžu podnikat, nemůžu psát, nemůžu učit, takže založí ruce v klín a říkají, ne, protože já jsem líný, ale protože oni mě to nechtějí dovolit, tak nemohu nic dělat. A mně se moc líbilo, když jsme seděli před jedním z rozhovorů, který jsme natáčeli s Lenkou Procházkovou, disidentkou, chartistkou, rozhovor, který Jana Bobošíková natáčela loni tuším v dubnu, v květnu, tak Lenka Procházková tam v soukromém rozhovoru předtím řekla strašně hezkou větu. Já jsem byla tak strašně ráda, když jedna moje knížka vyšla v počtu kusů 100 kusů. 100 kusů té knížečky, že to nejsou ty průklepy po 5 kusech, ale že 100 lidí si to bude moc přečíst a bude to moc kolovat. A já jsem si tehdy uvědomila, taky jsem v tu dobu měla takový období, kdy jsem měla pocit, že když člověk nemůže psát v mainstreamových médiích a chodí do rozhlasu, takže nic nestojí za nic a všechno je špatně a taky člověk tak mentálně se propadal do té duševní lenosti. A tehdy jsem si říkala, jak je drzé, když říkáme, že teď něco nejde dělat a že oni mají všechno, protože my máme spoustu možností, co dělat. Už jenom to, že tady teďka sedíme na svobodném trhu, že vy to sdílíte, že o tom diskutujete, že chodíte na, aby bylo jasno a sdílíte ho a nastavujete si odběry, že se píše spousta věcí, spousta blogů, přece znamená, že ta pohodlnost a spohodlnění opozice, která maximálně vykřikuje, která mnohdy, samozřejmě ne úplně všichni, a mnohdy jenom se bije v prsa, co oni by dělali, kdyby byli u moci. A ve skutečnosti, jak píšete, pane Šamane, jim vyhovuje, že nemusí brát odpovědnost vládní a brát odpovědnost toho, kdo skutečně má moc spjatou i s možností, že pak skončíte ve vězení, když to uděláte špatně. To je podle mě pravdivá. A možná je ještě horší než to, že to asi vyhovuje velké části opozice. Netvrdím, že každému. I v opozici jsou lidé, kteří prostě jsou kvalitní a chtěli by něco dělat a uměli by něco dělat. A z mého pohledu je horší, že on ten stav je dost podobný i v mimoparlamentní opozici. Že jak si to působení na emoce a vykřikování je mnohdy pohodlnější a silnější a možná i výnosnější a perspektivnější z pohledu toho či onoho, kdo má v ruce ten tlampač, než opravdu něco dělat. A abych to zakončila, víte, já si vážím těch mnohdy ekonomů, kteří třeba v 50., 60., 70. letech neměli vůbec přístup ani do škol, ani do médií, ale stálo jim za to doma po práci, která byla v úplně jiném oboru, než ve kterém oni byli experti, sedět a psát nějaké plány toho, jak by ekonomika mohla a měla fungovat. A snažili se chápat ekonomiku a dívali se, jak ekonomika funguje v jiných státech v celém světě. Neměli tehdy k dispozici internet, angličtina nebyla tím univerzálním světovým jazykem, kterým se stává dnes, měli mnohem horší podmínky. Mohli si sednout a buď se opíjet někde nebo někde brečet, ale místo toho něco dělali. Já si myslím, že tohle je náš úkol teď. Ne zůstat v tom pohodlném opozičnickém poštěkávání a opravdu se připravovat, studovat, něco dělat. A už to, že jste vy tady byli ochotní v nějakém menším počtu diskutovat na svobodném trhu, takhle večer, znamená, že vy tu chuť máte. Za to vám moc děkuju. Děkuju vám, že sledujete, aby bylo jasno. A na závěr si dovolím několik pozvánek, ani ne tak k příštímu svobodnému trhu, který bude dáli pánbu za týden, opět ve čtvrtek, ale jednak k novým epizodám, aby bylo jasno. Tentokrát jedna se týká právě takového opozičnického vykřikování a druhá se týká našich nových nálezů ohledně smlouvy mezi Českou republikou a Spojenými státy americkými. Jana Bobošíková dnes natočila další velmi zajímavý rozhovor s představitelkou ČSSD Janou Turoňovou, která ukazuje, co se skutečně u sociální demokracie děje a před sjezdem upozorňuje na některá rizika, některé nekalosti. Zítra bude právní džungle, pravidelný pořad doktora Ondřeje Dostála a jeho právní poradna. No a v sobotu, kdy normálně nedáváme žádné nové příspěvky, tentokrát dáme velmi zajímavou reprízu pořadu, který, když jsme ho pouštěli, tak vlastně neměl takovou diváckou pozornost, jakou bych si přála. Je to unikátní poslední rozhovor s lidským dítětem, s paní Marií Šupíkovou, rozhovor, který s ní vedla její vnučka, tehdy
myslím, 12-letá vnučka Karolínka. A protože v sobotu si budeme připomínat vypálení Lidic Němci, tak myslím, že tento rozhovor, který je opravdu velmi intimní, je to rozhovor mezi prababičkou a pravnučkou a popisuje pohledem té více než 80-leté paní, dnes už bohužel není mezi námi, jak vypadala ta noc a to ráno, když Němci do Lidic vtrhli a co se dělo potom, jak vypadala ta převýchova, jak těžký byl návrat domů. Tak já si dovolím přitáhnout vaši pozornost k tomuto pořadu. Na něm jsme spolupracovali i s Jarkem Nohavicou, který včera oslavil 70. a který nám pro něj speciálně upravil do instrumentální verze svou Kometu. A ta tam lehce podkresluje některé části. Je to možná velmi netypický pořad, ale budu moc ráda, když si na něj najdete čas a když se na tuhle reprízu podíváte. Děkuji vám, že jste byli na Svobodném trhu a těším se s vámi u všech pořadů, aby bylo jasno. Nashledanou a hezký večer.